Tak, dobré ráno. Tak, přeju všem dobré ráno. Je čtvrtek, půl sedmý a začíná můj konec praktické přípravy ohledně superkompenzace, ohledně cukrování a tak dále. Ještě od rána jsem neměl cukr, měl jsem jenom BCAčka, které jsem hodil do sebe. Jo, a trochu jsem je zapil. Tak ukážu formu, ať vidíte, jak se aspoň trošičku mění. Prostě to není dobrý, ale šlo to ještě dolů. To je vědět, zavodané dolů. Teďka bude to rapidně dolů. Jde to z noh, z břicha, tam, kde jsem prej tlustej. Hlavně z toho zadku. Tak. A už do toho budu zapovodají hodně nohy. Tak. Ještě vylezou podle mě. Tak. Konto se tím, že ty hamy už byly zaj. Nejde to moc. Bohužel. Ještě ne, ještě hodně. Jako. No, to lepší, ale není to ono. Thank you.
dobře, že tam špatně je světlo. A ještě. Takže takhle no, potom udělám další video odpoledne, tak už budu z toho nebudu napít.